Potkávání, setkávání není titul neznámý. Na trhu je kniha s tímto jménem. Jejím autorem je Zdeněk Slabý, ale novinkou je druhý díl. Zdeňku, já tě u nás vítám. Děkuji. Jsi hodný, že jsi mezi nás přišel. A chtěl bych se zeptat, jak se liší, čím je nový ten druhý díl, co obsahuje proti tomu prvnímu? No, ono, totiž já mám na mysli celou pentalogii, kdyby to vyšlo se zdravým životem a s podporou ministerstva. Je to v podstatě, jsou to moje paměti celkově, ale nejsou to paměti v tom obvyklém slova smyslu, to znamená, že nezačínám dětstvím na Spořilově, v Mudřanevkých, nejdu dál přes obecnou školu, přes gymnázium, fakultu a tak dále, až do současnosti. Ale já pod titul těch svazků, což první se jmenuje to potkávání, setkávání, druhý setkávání, potkávání, mám listování v osudech. Kdybych to bral chronologicky od toho zmíněného dětství, tak by zřejmě lecos vysnělo ploše, nebo bych tomu nemohl dát dost důrazu. Právě to listování v osudech znamená, že já v každém tom dílu si vyberu určitou plejádu blízkých lidí, ať už jsou to spisovatelé, malíři, herci, režiséři, hudebníci, výtvarníci, kteří nějak spolu souvisejí, které se nějak potkalo. Ono to souvisí se vším. Souvisí to s celým mým životem. A jestliže je takto řadím, je to proto, že chci vždycky zdůraznit něco, co můj život ovlivnilo. Jako v tom prvním svazku to byla ta plejáda těch nezvalovských druhů, celé té nezvalovské generace, ale i dalších. Tak tady zase takovou dominantou je třeba Foglar, kde jsem strávil část dětství v jeho oddíle. Ale kdo si podívá na zadní stranu obálky té knížky, tak zjistí, že těch ben tady je asi 80, že jsou to různí lidé. Ono to začalo asi tak, aniž jsem cokoliv plánoval, že když jsem spolupracoval s dětskými časopisy, Junák, Před, potom pod dvojitým názvem Junáci Vpřed, tak tam jsem si vymyslel rubriku Umělci o sobě. Bylo to to, co mě nejvíc zajímalo a co jsem chtěl sdělit se svými čtenáři. To znamená, že jsem navštěvoval nejrůznější lidi, kteří mi byli vzory, kteří byli blízcí, kteří byli velcí umělci, spisovatelé, autoři, od Ivana Olbrachta přes Marii Půjmanovou až po Františka Tichého a tak dále. A to je vlastně takový prazáklad tohoto listování v osudech. Samozřejmě, jak čas postupoval, tak s některými z nich jsme se naprosto spřátelili. A prožil jsem s nimi kus velkého života. Takovým příkladem, sice ve zkrácené podobě, byl Konstantin Bíbl, kterého jsem poznal ve Slavětíně. A pak, když přijel do Prahy na jaře 51, tak jsme byli denně spolu od 8 hodin v Mánesu až po přes půlnoc ve vinárně, takže, nebo ať to byl Karel Konrád, kterého jsem poznal kdysi v Kultuře rudého práva a zpřátelili jsme se natolik, že jsme společně potom trávili mnohé chvíle, ať už u nás, ať už u nich. A dokonce Ondra Konrád, syn Karla Konráda, říkal, jak vy jste se vlastně k sobě dostali. Ono to souvisí tak, že člověk se s někým potká, a to je právě ten název potkávání, a zjistí, že k němu má blízko. A pokud je to obapolná záležitost,
tak pak už nic nestojí v cestě tomu, abyste z toho udělali součást svého života. To se samozřejmě netýká pouze českých umělců, ale i zahraničních. Protože já zejména, když jsem přešel z filozofické fakulty, kde jsem dělal asistenta přes českou literaturu, tak když jsem přešel pak do SNDK, Státního nakladatelství dětské knihy, tak jsem redigoval časopis Zlatý máj a mojí takovou druhou slojí mého života bylo zahraničí samozřejmě, protože mě vždycky lákalo korigovat si to, co umíme my s tím, co dovedou lidi ve světě. Stejně tak v této oblasti. Takže pak se k tomu najednou přiblížila plejada dalších lidí od Frieda Preusslera přes Williho Meinka, přes Marka Soriana, Miep Dieckmann, Jense Siksgårda, Ahmeta Hromadžiče. Prostě najednou se v tom Zlatém máji setkával svět dětské literatury, a nejen dětské literatury, vůbec literatury, ale někdy i umění. A psali jsme si, navštěvovali jsme se, takový James Chris, když šel do Prahy, tak u nás, jak bylo zvykem, klepal na dveře kolenem, bo až ve dvou rukou nesl šampaňské. A skutečně ta přátelství byla natolik velká, až po Gianniho Rodariho a Marcela Agiliho, po Agnii Barto z Ruska, Sergeje Barustina, jednoho z osvoboditelů Prahy. Prostě je to celá plejada lidí, velké množství lidí, kteří mě ten život obohatili, aniž jsem si myslel, že někdy o nich budu takto psát. Já jsem s nimi uskutečnil třeba rozhovory, ať už pro rozhlas, ať už pro nějaké noviny, ať už pro ten Zlatý máj. Psali jsme si vzájemně, dohromady jsme dokonce psali pohádkovou detektivku Tajemství oranžové kočky z 9 autorů z různých zemí. A potom další knihu Miluzinka Minka, kde těch autorů bylo ještě víc. Lákalo mě totiž to, co mě chybí do dneška, že ten svět se rozděluje, že oponuje jedna země druhé, že nenacházejí styčné body. Já jsem ty styčné body chtěl nacházet v dětské literatuře. Já myslím, že se mi to hodně vedlo. Ať už to bylo to, když třeba jsme v Sarajevu vytvořili redakční radu Dětí světa, což byly povídky o dětech z celého světa, z různých zemí. Zase mě to lákalo už od toho dětství, aby ten svět byl kompaktnější, aby si rozuměli ty lidi. Já se domnívám totiž, že jenom si nezávazně psát je málo, že člověk má mít vždycky něco, nějakou ideu, něco, čím chce přispět k tomu lepšímu toho světa. Takže v těch knížkách tady najdeš nesmírné množství zajímavých lidí, ale nejde o to, že jenom je nějak zpětně vzpomínám. To listování v osudech je tady dáno tím, že já jsem si schovával dopisy od těch zajímavých lidí. Já jsem o nich psal recenze nejrůznější, nebo jejich medailonky, nebo že jsem o nich přednášel třeba v městské knihovně nebo někde jinde, nebo na maďarském středisku o Matě Sávo. A to jsem si schraňoval ne proto, že bych počítal s tím, že jednou mě Volvox Globátor vyjde vstříc a vydá mi takovéhle obsažné a objemné knihy, ale protože jsem vzděláním literární historik a že by mi bylo líto jakýkoliv dokument podepsaný třeba tou Marií Pujmanovou nebo Václavem Rabasem nebo Emilem Filou, cokoliv, co bylo, tak abych to zahodil, abych tomu byl neúctivý. Měl jsem na to prostě zvláštní šuple doma i v redakci ve stole a tam jsem odkládal ty dopisy. A jsem si schovával nějaké ty recenze ke Skácelovi, Mikuláškovi a podobně. Takže když potom
jsem dospěl do určitého věku. To je totiž tak, člověk napřed je ten nejmladší ve společnosti, což se mi dálo tak asi v roce 51, kde mi bylo 21 a všem bylo nejméně o 30 víc. Až potom, když jsem potom nejstarší, když jsem se setkával s tvůrčími dětmi, takzvanými ze členy literárního kroužku, který jsem vedl. Takže v těchto dvou bodech, nejmladší, nejstarší, tam se odehrál celý ten hlavní proud životní. A lidi mi začali říkat, když toho tolik pamatuješ, ty bys to měl nějak stvárnit. Dobře, tak jsem si říkal, ale jak? Je možno psát cokoliv, je možno skutečně vyjít z toho Spořilova a vyjít od první knížky, na kterou se pamatuju, že jsem ji četl, na ty starší se nepamatuju, že to byl Hýta a Batul, a je možno jít dál až k tomu, že od Hýty a Batula jsem přešel k celému Proustovi, že jsem ho celého Prousta prostudoval. Ale to se mi jevilo, že za prvé, tak píší většinou autoři, že prostě se vyznávají ze svého osudu, ale mně šlo o to víc klást důraz na ty, s kterými jsem se setkal. To znamená na ty umělce, které mohu objevit z nějakých stránek, jak je nikdo neznal. Já jsem je poznal osobně. Takovým příkladem může být Jarmila Svatá třeba, která skutečně je zajímavá osobnost. A průmětem zase toho, co mě třeba v dopisech píše ta Jarmila Svatá, vyjadřuje stanovisko tehdejší doby třeba k Jarišovi nebo k dalším, nebo to je takový ten Karel Nový, který mě pozval k sobě na chalupu na Benešovsku. A teď jsme tam v podstatě 3 dny s pauzama, mi vyprávěl své názory. Já jsem tehdy to chtěl otisknout v Novém životě, ale tam se toho lekli, poněvadž Karel Nový si vůbec nekladl do servítky, že je nějaká komunistický názor na lidi a že by se nemělo mluvit jinak. On skutečně mluvil, jak mu zobák narost. Takže až tady zase v těchto pamětech se čtenář dozví, co si už tehdy Karel Nový myslel o svých souputnících, co si myslel o svých knihách, jak vzpomínal na Banšuru. Takže ono se to prolíná z těch mých vzpomínek přes vzpomínky těch, kterým dává slovo, až těm, které už já jsem nepoznal, ale tady bytují. Takovým příkladem je třeba Jindřich Hořejší, který tu je. Na mě se obrátil jeho bratr Josef Hořejší, že bude výročí a že nikdo už si Jindřicha Hořejšího nevšímá. A tak jsem od něj dostal řadu materiálů nepublikovaných, včetně jeho her, překladu, včetně jeho básně, když umíral v sanatoriu na Pleši. A tak najednou jsem se prostřednícím jeho bratra mohl vcítit i do toho Jindřicha Hořejšího, kterého jsem osobně sice neznal, ale naprosto mě oslovil. Zdeňku, ty tvoje vzpomínky jsou pozoruhodné. Jaké to bylo, když se z paměti a nebo i v těch dokumentech probíral tou minulostí. Prožíval jsi to všechno znovu? Nejen to. Já totiž mám trošku odstup od toho, jak tuto dobu, kterou já jsem žil dosti naplno, jsem blíženec a blíženci většinou žijí dosti naplno, tak když tuto dobu hodnotí mladší literární historikové nebo kritici nebo vůbec publicisté, kteří nepoznali a mají naprosto apodiktické soudy. Tak to muselo být. On byl takový makový. Není to pravda, lidé jsou nesmírně složití. Vždyť třeba takový Jan Drda, který zrovna tady v tom druhém svazku má věnováno několik stran i několik zajímavých fotografií, tak po revoluci sametové najednou Jan Drda, to byl komunista, levičák a všecko možné, ale já ho tady popisuju z té lidské stránky, až on to byl, který vévodil
k tomu, když jsem se zúčastnil na dobříši školení mladých literátů. On to byl ale, který také řekl ani kapku vody sovětským okupantům. Takže nikdo není tak jednoznačně jednobarevný, aby ten, kdo neprožil tu dobu, ho mohl ocajchnovat jako někoho, kdo se nepatří. Na to teda prozaik, živá voda, putování Petra Sedmiláře a tak dále, nejen ty nejznámější knížky, tohle, to byly nádherné věci. Já jsem si ho v mládí skutečně prožíval jako čtenář. A měl jsem jednu výhodu také je tu kapitola o něm, že jsme měli za profesora češtiny Vladimíra Kováříka, což byl výtečný kantor, který například pondělní hodinu, ta se vymkla z osnov, a my jsme debatovali o knížkách, které ten týden vyšly. Co kdo znal, co kdo měl k tomu říct. On nás vedl, abychom sledovali současnou literaturu. To dělá málo, ale nevím, jestli dneska vůbec nějaký kantor tohle to dělá. A takže i on například sledoval moje články v Mladé frontě, protože já jako ještě gymnazista jsem začal psát do časopisu, do kultury Mladé fronty. On to sledoval, o přestávkách ke mně přišel a říkal, slabý, tam je to, co jsi napsal, to je dobrý. Ale někdy přišel a říkal, to si přesel, tohle si nemusel. Jo? Tak takového kantora mít, to je... A on nebyl sám, já jsem chodil do takzvaného za války Muster Anstaltu, tedy do klasického gymnázia na Žižkově, kam chodíval svého času Jaroslav Seifert, který napsal, až nebyl jsem žák významný a přiznávám se ke své vině, nerad jsem se dal za škamny v ulici kdysi Libušině, jo? Tak tato tradice tam byla. A my jsme měli takové kantory, jako byl Felix Tauer, jako byl Pulter, jako byl Komárek, prostě výkvět Vojtěch Jirát. Tak skutečně to gymnázium mě dalo mnohé a taky mě naučilo vážit si znalosti o té literatuře. Zdeňku, ty jsi zmínil Vladimíra Kovaříka, já jsem ho také zažil jako profesora a jenom bych mohl doplnit, že to skutečně byl vynikající člověk i vynikající kantor a vzpomínám na něj strašně rád a je to člověk, který mi také hodně dal lidsky i profesně. A takovými to jmény se tvoje paměti jenom hrží. Takže je to poutavé a zajímavé čtení. A teď už se můžeme orientovat na tvůj třetí díl, jak seš daleko s rukopisem a kdyby měl tak zhruba vyjít. No, to je právě otázka. Já samozřejmě pracuji průběžně na tom třetím díle. Já bych skoro považoval, že je už ohraničený, že by to mohlo na těch dalších 500 stran, až první i druhý díl mají něco málo přes 500 stránek, docela malého textu, takže se tam vejde hodně, tak myslím, že by nebyl problém to do jara dokončit. Zbývá vybrat zase ilustrační doprovod, to znamená hlavně fotografie. Preferuju ty, kde jsem já mohl třeba toho zpovídaného nebo toho, koho jde vyfotografovat sám. Ale abych tam zase dostal tu celou dobu, no záleží na jediné věci. Záleží, jestli Volvox Globator dostane grant od ministerstva, jestli bude mít chuť, což se mi zdá, že ano, i tu třetí knížku vydat, aby se mělo jmenovat Potkávání, poznávání zase. Pojem člověk poznává zase ty lidi do hloubky. A aby tam nejen ten typ, jako je Vladimír Kovářík, který mimochodem, s kterým jsem byl zpět potom, i když šéfoval kultuře Mladé frontě, když šéfoval pak programové skupině Rozhlasu pro mládež, kde jsem také s ním spolupracoval, takže jsem ho znal číst. A i toho typu, jako byl třeba, jako je v tomto dílu Jaroslav Foglar, který myslím, že bude i pro ty, které literatura natolik nezajímá, aby si četli medailonky o jejich tvůrcích, ale myslím, že ten Fogler by mohl být lákadlem pro ně, protože to byl zase člověk, kterého jsem
poznal ve svých necelých 15 letech a strávil jsem jeho oddíle ve takzvané dvojice, zprvu turistické, později skautské, několik let od nováčka ve zkušebním období 3 měsíců až po vedoucího nějaké té družiny. Až potom, když jsem z toho oddílu zase se musel vyvázat a odejít někam jinam protikladně do divadelního souboru ředitelky Olgy Puckerové, což byl naprostý protiklad toho oddílu, kde třeba byla Eva Klepáčová, Zdeněk Borové, Zdeněk Marat a tak dále. To bylo zase trošku protikladné mládí, ale stejně inspirativní jako předtím ten Fuklar. On totiž ten život neprobíhá naprosto jednosměrně, naprosto plynule, ale probíhá i v určitých skocích. A myslím, že potom to východisko z toho, jako třeba tady jde o království chlapců a o rozvernou společnost mladých herců, takže jí to dohromady dává potom to tercium, které znamená život. Veňku, já ti přeju hlavně zdraví, aby ti sloužila dobře paměť, aby se podařilo ten třetí díl dokončit, našli se pro i peníze na grant a budeme se těšit, že se opět na touto knihou sejdeme a pohovoříme o ní. Děkuji a ještě jednou přeji hodně zdraví a tvůrčích sil. Děkuji.